pojďte, holky. Víš? Ještě. Tak a pojď a obejdi je, jo? A ještě. Já budu hlava. Super. Pojďte, hezky. Super. Je paš, Andro. Hodně. Pojď. Tady jsou zadky, pojď. Tam jsou ovečky. Super. Tady jsou ovečky. Super. Jo. Vyboj se, že? Výborně, teď si krásně koukla. Šikouka. Ano. Já jsem pasací teta, pojď. Ty jsi pašanda, super. Výborně, ano. Super. Dobře, stáv. Výborně, to je pojď. Dobře. Vidíte, že jsi takhle uhlá, to jsi dokola, jo? Super. Dobře, ano. Super, ne? Jo, jo, to nevadí, pojď na to ani, jo? Ty jsi šikovná. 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 Nemá už to úplný kecky, že čucha?